máme a jestli na to máme. A vidíte, všechno jsme úspěšně zvládli a nyní to před vámi stojíme jako absolventi s již uspořádanými myšlenkami o tom, jak naložit s následujícími roky. Díky těmto 5 letům studia, kde jsme získali spoustu vědomostí, zkušeností, zážitků, poznali nové přátele nebo dokonce své životní partnery, se můžeme vrhnout do plnohodnotného dospělého života. První poděkování patří všem pedagogům, kteří nám předávali během studia své znalosti a vědomosti. Díky nim zde stojíme jako magistři farmacie a můžeme v nadcházejících letech fungovat ve svém oboru. Kromě vědomostí zvláštně oceňujeme i jejich trpělivost, jak s nechápajícími studenty v přednáškové místnosti, tak se zmatenými studenty při zkoušení. Další dík nesmí chybět pro administrativní pracovníky naší univerzity za jejich pomoc a vytváření přátelské atmosféry. Avšak hlavní poděkování patří našim rodinám a nejbližším. Ti při nás stáli po celou dobu studijních let a právě oni nás podporovali v těch nejtěžších chvílích. Prožívali s námi každou zkoušku, při neúspěchu nás utěšovali, při úspěchu s námi slavili. Proto jsme nesmírně šťastní, že jsme dnes tady a můžeme tuto nádhernou chvíli prožít společně s vámi. Nyní, ať už se chystáme do lékáren, do průmyslu či kamkoliv jinam, budeme naši práci vykonávat svědomitě a poctivě. Vážení kolegové, vážené kolegyně, ještě jednou vám gratuluji k získání titulu a přeji vám jen to nejlepší v profesním i osobním životě. Děkuji za pozornost. Děkuji vám, pane magistře, za vaše upřímná slova. K našim absolventům v anglickém studijním programu promluví koordinátor studijního programu v anglickém jazyce, paní doktorka Maria Valentová, PhD. Your Magnificence, the Prorector, Spectabilis, the Dean, Honorabilis, the Promoter, Dear graduates, dear guests, before us are standing the graduates of pharmacy who managed to overcome all the difficulties of the master study program and finally succeeded in managing and defending their diploma thesis and in passing the final state exams. Dear graduates, the study at our faculty is hard and challenging. You know best how huge the extent of knowledge which you had to gain was, and how much knowledge you had to acquire during your studies. The education which you obtained at our faculty and university makes you specialists in the area of drugs, therapy, and prevention of many diseases. You should use and propagate the obtained professional knowledge in your surrounding. Scientific knowledge is still advancing, so you should build on the foundations you acquired here in the future, since study in our profession is ever-ending. Your graduation is one of the most important moments in your life, where one door of life is closing, only for another one to open. The first part, your studies, have ended. So I would like to congratulate you on your hard work during that period. I would like to thank also the teachers and other faculty staff who did their best to help you in reaching your goal. Thanks and appreciation should be addressed also to your parents and family who always believed in you and supported you in all your efforts. Therefore, congratulations, colleagues, on obtaining the master degree, and I wish you in your future life, both professional and personal, much success. I thank you, Mrs. Valentová, for your sincere words of congratulation to the new graduates on behalf of the Faculty of Pharmacy of the University of Veterinary and Pharmaceutical Sciences, Brno. And allow me to give the floor to the newly graduated masters. On their behalf will speak Master Ejimadu Okoli Vivien,
I ask you, Master, to step forward before this ceremonial gathering and take the floor. Your Magnificence, the Prorector, Spectabilis, the Dean, Honorabilis, the Promoter, dear graduates, dear guests. Today is a very special day for us. Our dreams of being pharmacists were achieved today, except for the rain anyway. Our time spent here has been challenging, but very interesting, and has helped to mold us into pharmacists. We wish to thank all our teachers for their hard work, dedication, patience, and understanding. We are very proud to be taught by you all. And we would also like to thank the university staff, including non-academic, administration staff, study staff, for their kind words of encouragement and guidance. Furthermore, we would like to thank our parents, families, and friends for their unwavering support, encouragements, and dedication, especially during the most difficult and trying periods of our academic journey. Finally, we promise to be a good ambassador and flag bearer of this great institution. And we promise to make this university proud by upholding the ethics and good standing anywhere we go in the world. Once more, we wish to thank the university for providing us with the platform to make our dreams come true. And we are very proud to be graduating from this university. Thank you very much. Thank you very much for your cordial words, Master. Vážení, dovolte mi prosím, abych na závěr tohoto slavnostního shromáždění také já poblahopřál dnes všem promovaným magistrům a popřál jim v jejich poslání mnoho úspěchů. Dear all, please allow me to also congratulate to all the masters graduated today and to wish them much success in their profession at the end of this ceremonial gathering. Vaše magnificence, paní prorektorko, spectabilis, pane děkane, honorabilis, paní promotorko, vážení hosté, vážení přítomní. Prohlašuji dnešní naše slavnostní shromáždění za ukončené. I declare our ceremonial gathering to be finished. Thank you very much. Děkuji.